Kdyby si koupíte první elektroauto? Já si ho nekoupím z toho důvodu, že nechci tohleto podporovat. Nicméně, jako já mám elektromobil rád. Já proti nic nemám a já bych je rozhodně nezakazoval, rozhodně bych je dál prodával. Myslím si, že to je dobrý městský povoz, ale v žádném případě mi nepřipadá racionální vůbec tady mluvit o třeba nákladní dopravě jste mluvil. Mercedes před 20 lety říkal, že bude mít v roce 2025 elektrický kamion. Žádný z těch velkých provozovatelů kamionů o to neprojevil jediný zájem. Nikdo nechce ani elektrický kamion, nikdo nechce auto na vodík, je to strašně technologicky náročný, vodík má nejmenší molekulu, takže když okamžitě natankujete, je to obrovský problém, protože ta prostě nádrž přirozeně vyprchá. Navíc jsou tam bezpečnostní problémy v LA už v roce 2021-2023 jezdili na vodík a nechytlo se to. Vy si nemyslíte, že ten váš postoj povede k tomu, že namísto toho, abychom ty inovace jako Evropa my posouvali, aby nás nepředběhli Číňani, takže nás předběhne Čína všemi těmito technologiemi a nakonec to bude trh, který si to vyřeší sám. Trh si vyřeší sám to, že nikdo nebude chtít přirozeně si kupovat tady elektromobil, pokud nebude dotován, pokud nebudeme my z peněz nás všech se snažit platit nesmyslné sítě pro elektromobily a pokud my nebudeme tady propagovat výrobu aut z čínských komponent, což jsou elektromobily. I Škodovka v Boleslavi skládá články z Číny. Jsou to prostě věci, které tam přijdou v kontejnerech z Číny. BMW má všechny baterie z Číny. My podporujeme Čínu tím, že propagujeme Green Deal elektromobil. Může víme, co všechno mohou udělat za opatření automobilky a co všechno plánuje NIO, plánuje koupit fabriku Audi v Belgii, plánuje se koupit další projekty. MG chce kupovat v Thajsku například, s kterými máme bezcelní styk a tak dále. To jsou prostě země, které budou vyrábět ty auta mimo Čínu a navíc my bohužel vyrábíme sami auta v Číně, jako Němci, Češi, Slováci a tak dále jsou proti tomuto návrhu, protože my produkujeme kolem 20% všeho v Číně. A Česko jsme k tomu, proti tomu návrhu? Česko se zdrželo, ale jako technicky, když se zeptáte ve Škodovce, tak pravděpodobně, kdo ví, jak to tam chodí, tak vám řekne, že jsme proti tomu, protože bohužel my jsme byli zelenými aktivisty, kteří se dostali do politických pozic v Evropské unii donuceni zlikvidovat vlastní průmysl a vlastní výrobu tím, že jsme to zdražili díky biznesu s emisními povolenkami a díky takzvaným, díky flítovému biznesu, díky tomu, že musí platit vlastně flotilové pokuty za to, že produkují automobilky normální auta, takže se prostě bohužel i díky velmi drahé práci a velmi drahým materiálům, tak jsme byli donuceni vyrábět auta i v Číně a byli jsme prostě donuceni nechat se zválcovat v podstatě čínskou levnou pracovní silou a tyto cla samozřejmě lze jednoduše obejít a prostě pokud my je Číně zavedeme, tak oni zavedou naopak cla na luxusní auta, která my ještě stále vyrábíme v Evropě, BMW X7, nová Ferrari a tak dále, to znamená všechna ta auta, na kterých máme marži, tak oni nám můžou zamezit v jejich prodeji a samozřejmě vyhrožují tím, že velký export vepřového masa, mléka a brandy, to je 1,8 miliardy dolarů obrat z Francie a tak dále, to jsou všechno věci, na které oni zavedou cla nějakým jakoby protiopatřením. Nicméně především oni umí obejít tu výrobu tak, že jejich automobilky už dneska, když si koupíte elektrické Volvo, tak samozřejmě, že to je kompletně čínské auto. Když si koupíte jakýkoliv elektromobil v Evropě vyrobený, tak všechny baterie, co v něm jsou, tak má z velké části pod palcem samozřejmě čínská výroba, čínské zpracování veškerých materiálů do baterií a subdodávky do Mladé Boleslavy jezdí do elektromobilů subdodávky samozřejmě z Číny. Takže bohužel ty Číňani nám zdraží ty baterie za to, že my jim zdražíme ty cla. Zaplatí to jenom spotřebitel. Ohrozíme těm německé automobilky a výrobce, které vlastně působí na našem území a Číňani tu ekonomickou válku samozřejmě vyhrají. Nechme reagovat paní Gregorovou, protože vy jste nesouhlasně kroutila hlavou, tak není to tak, že Čína bude obcházet ty cla, jak tady naznačuje pan Turek? Já se přiznám, že nevím, jestli zvládnu odpovědět na úplně všechny ty nesmysly, které pan Turek řekl, protože jich bylo až příliš, ale já si myslím, že se postupně k jednotlivým věcem dostaneme. Nicméně teda prvně k té otázce, kterou pokládáte vy, a to je, jestli to lze obcházet. Samozřejmě, že se o to nejspíš budou pokoušet, ale ten automobilový průmysl je velmi komplexní a Evropská unie si tohle velmi hlídá. Unijní pravidla původu jasně při celní kontrole zkoumají, jestli se auto významně změnilo, co tam má za komponenty a podobně. A pokud se nezmění víc než věci jako palení nebo nějaký velmi drobný modifikace, rozhodněné baterie, tak se na čínské auto nebo auto vyrobené z většiny v Číně pořád ta cla vztahovat budou.
obcházet tohle extrémně složité. EU na to má funkční mechanismy, taky bilaterální dohody se třetími zeměmi, kdy jsou tam penalizace. Navíc by to Číně samozřejmě přidávalo náklady to takhle komplikovaně obcházet, takže to v určitý moment stejně přestává být výhodné. No a pak bych se chtěla nějak věnovat určitě ještě tomu, proč vlastně evropské automobilky zaostávají, ale to předpokládám, že bude samostatná otázka, tak možná nebudu prodlužovat tady tu odpověď. Ano, k tomu se ještě dostaneme. Tak nemá paní Gregorová pravdu, že to zkrátka nebude tak jednoduché obcházet, protože jsou tady zkrátka nějaké nástroje, které fungují a které má Evropská unie nastavené? Ne, tak paní Gregorová nepochopila, co jsem říkal. Oni to obejdou tím, že prostě ta produkce bude vznikat na těch územích, kde my samozřejmě ta cla prostě nemáme, máme tam bezcelní styk, plánuje se nákup továrny třeba v Maďarsku a tak dále. To znamená, že podle vás by Čína přesunula veškerou produkci? Ne, to už se připravuje a Čína velkou část produkce má samozřejmě tady a uvalí cla na naše produkty, které my máme s nejvyššími maržemi. A uvalí nám, jako dá nám prostě dráž ty baterie, které my potřebujeme na výrobu elektromobilů. To znamená, zrušme nutnost elektromobility, zrušme flítové emise, což je teď to nejdůležitější, nebo flítové platby za výrobu aut plošnou a tím my necháme ten náš průmysl dýchat. Tímhletím bohužel se nestane to, že bychom my pomohli jako našim domácím spotřebitelům. Tím se stane to, že prostě vyhlásíme Číně ekonomickou válku na půdě, kde prostě ona nemůže jako prohrát. No bohužel to tak je a samozřejmě, že bohužel, když si koupíte BMW nebo Škodovku nebo Mercedes a bude elektrické to auto, tak samozřejmě ty komponenty jsou z Číny. Prostě s tím my nic neuděláme. Paní Gregorová, vám... To je nesmysl. Ano, povídejte, co je podle vás nesmysl? Ale vždyť to přece přesně chceme. Ten evropský automobilový sektor je strategickým zájmem Evropské unie a taky České republiky. A pokud tyhle cla můžou motivovat čínské výrobce automobilu, aby přesunuli část svojí výroby do EU, aby se ochránili před dalším zvýšením cel. Tak to přece chceme. Chceme, aby vstoupili víc na ten evropský trh. Chceme tady jako víc těch automobilových továren posílit ten evropský průmysl a tím udržet žádoucí pracovní místa v Evropě. Já jsem úplně zmatená z toho, za koho přesně teda vlastně pan Turek kope, jestli za občany nebo jenom ty automobilky. To já mám pocit, že ani za jednoho, protože ta cla pomáhá automobilkám a přesun výroby pomáhá občanům. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.